Dobrý den, ráda bych vám ukázala aplikaci kyseliny hyaluronové, což je aktivní látka, která je určená pro suchou a dehydratovanou pleť. Je schopná udržet molekuly vody v tkáních a je velmi účinná také při ošetření vrásek a výrazových linek. Pro klientky přináší okamžité výsledky po ošetření. Je schopná také aktivovat funkci fibroblastů a syntézu kolagenu. Můžeme přistoupit k samotnému ošetření. První krok při kosmetickém ošetření je odlíčení pleti, to znamená, že použijeme pleťové mléko a tonikum z řady Mesosystém. Dalším důležitým krokem při kosmetickém ošetření je odstranění nečistot a odumřelých buněk z pleti. My k tomu použijeme kyselinu salicylovou Removing z řady Mesosystém, která nám dokonale připraví pleť před ošetřením. Naneseme přípravek na tamponky a jemnými pohyby čistíme pleť, abychom ji zbavili nečistot a odumřelých buněk. Kyselina salicylová Removing je vhodná jako příprava pleti před každým kosmetickým ošetřením. Tak nyní si připravíme speciální koktejl, který budeme aplikovat na pleť. Smícháme ho nebo připravíme si ho tak, že použijeme 1 ml kyseliny hyaluronové, kterou si nasajeme z ampulky do injekční stříkačky. A koktejl doplníme aktivní látkou DMAE, která výborně podporuje zpevnění pleti. Ampulku ulomíme u závěr a doplníme si vlastně do stříkačky, abychom měli celkem 4 ml toho koktejlu. Takže tím si vlastně připravíme takovou speciální směs, kterou pak aplikujeme na pleť. Tak, nyní máme pleť připravenou, vyčištěnou kyselinou salicylovou a můžeme pomocí injekční stříkačky aplikovat na jednotlivé partie a zapracovávat lehkou masáží. Po aplikaci koktejlu kyseliny hyaluronové a látky DMAE použijeme masku, která je vlastně připravená z netkané textilie a je balená jednorázově v sáčku.
To znamená, že před aplikací vyjmeme masku ze sáčku, která už je napuštěná aktivníma látkama, takže pro nás je ta aplikace velice jednoduchá. Rozložíme masku, která už je připravená, kde jsou otvory na nos a oči. Přiložíme na pleť. A pomocí speciálních úchytů zafixujeme na pleti. A necháme působit 15 minut. Po 15 minutách odstraníme masku. A na závěr aplikujeme finální krém Hydra Face. Pleť po ošetření je krásně projasněná a vypnutá.